Dámy a pánové, toto je poslední video, které natáčím předtím, než odlétám na E3 do Los Angeles, ale nemusíte se bát, protože mám hodně přetočených videí. Můžete se těšit na nějaký BitLife, Dealer's Life, pokud nebudu líné hovno, tak natočím i další Dead by Daylight a mnoho dalších her. Po minulém videu z Dead by Daylight se ozval můj dlouholetý sponzor Merlin z Rivie a okamžitě mi zakoupil několik zabijáků, včetně právě kanibala, a.k.a. Pila je rodina, neboli texaský masakr motorovou pilou. On má super perk, který se jmenuje Barbecue and Chili. S ním nejenom dostáváte více blood pointů za každý zápas a tím rychleji expíte, ale když někoho huknete, tak se vám na 4 vteřiny objeví všichni přeživší, kteří jsou dále jak 40 metrů od toho huku, takže víte, jestli jsou poblíž nebo dál na nějakou dobu, je to perfektní a jinak má samozřejmě motorovou pilu, kterou načaržujete. A když s ní trefíte přeživšího, tak okamžitě lehne. Mám v druhé ruce i kladivo, kterým můžete normálně dvěma ranama ubít ty utíkající ovečky. A taky se objevilo plno profíků, plno skalních hráčů, kteří mi dali bohatý rady. Děkuju vám za to, všechno jsem to pročetl, myslím si, že teď už jsem lepší. Teorie zmáknutá, ale co praxe, to už možná bude těžší. Největší problém za toho killera v Dead by Daylight je najít zápas. Někdy to kurevsky trvá. Jo, je to delší čekání jak na Pendolino v ostravském hlavním nádraží. Tak, tady už máme toho zjízvenýho krasavce a jdeme na to. Je rychlý, 4,6 metrů za sekundu, to je myslím ta maximální rychlost tady možná. Tak, dobrá, takže, tyjo, to je docela dobrá mapa, gas pedal, ty mapy jsou výborný. Pardon, jsem jel chili con carne. Tak, okamžitě jdeme prohledávat ty generátory, tady, nikoho tam asi nikdo nebude, neslyším, já nevím no. Problém u těch videí je, že já mám to audio docela potichu v těch sluchátkách, abych se slyšel, abych zbytečně neřval a nebudil celou ves. Takže já vždycky, když točím, tak mám to volume hodně potichu, tady to damage-nu a tady už je někdo poblíž. Tady už to někdo chtěl opravit. Takhle zjistíme vlastně když tomu dáme poškození, tak tam jsou ty jiskry a když se vrátíme a uvidíme, že ty jiskry tam už nejsou, tak víme, že to někdo chtěl opravovat. Tam se to nikomu ale nedaří ty skillchecky provádět. Tam se vůbec nikomu nedaří provádět ty skillchecky, vypadá hodně marně, takže už asi načaržuju svoji motorovku. To je debil, to je fakt debil. To je takový idiot, já jsem většího idiota neviděl, on dal tu paletu dolů, ale on si prostě zavřel únikovou cestu, no to je debílek, vám povím, děti. Tak, to je ukázka debila, který se bude věšet VTF Facebooku, já jsem si zapomněl vypnout Facebook, kurva, před tímto videem, jaký neprofesionální debílek jsem, no dobrý no, tak do toho ještě uslyšíte, v tomto videu ještě uslyšíte hororové zvuky Marka Zuckerburgera. To mi asi píše přítelkyně, takže to je pro mě ještě hororovější zvuk než samotný Dead by Daylight. To je prostě jak dlouho točím ty vole a neumím si vypnout Facebook před natáčením, debil, no, to jsem. Tak, nemůžu ztrácet čas hlídáním tohodle blba, který tam visí. No, zatím se daří, tam jsme jim zničili tu paletu, co to bylo za zvuk? Někdo už opravil jeden generátor, to je v pohodě. Druhý generátor, tak to už kurva není v pohodě. Ach jo. Já nevím, mě někdo říkal, že vlastně, když jsem poblíž poklopu, tak jde slyšet nějaký podivný zvuk, ten už utekl, ten se z toho dostal sám asi nakonec, tady je jiskra, tady nikdo nebyl. No. Trošku se obávám. To je ten debílek. Dobrý, on je zraněný, takže já ho jebnu jenom takhle a jdeš zpátky.
Jdeš zpátky! Myslel si, že uteče. Ty vole, tak si udělej zase pohodlí. Teď ti dávám jiný apartmán. V tamtom se ti asi nelíbilo, když si od něj utekl. Tak nepíš hlavně stížnosti. Tak. Nikdo mu nepomáhejte hlavně, tady to zase trošku poškodíme, ne, tady už je to nastartovaný, kurva, sorry za ten Facebook, já se omlouvám. Vy asi už máte ten reflex, už se sami díváte na svoji sociální sítě, kdo vám píše, ale nebojte se, to je jenom moje mladá. To je asi moje mladá. Ptá si, kdy vezmu na rande konečně, po dlouhý době, dobře, jeden je v káočku. To je dobře, já nevím, jestli to bylo... tam jsem viděl někoho. A tady už jdeme chargeovat. Ne, ona je moc daleko na to. Ona je moc daleko. Na motorovku a nesmíte taky se zadrhnout o nějakou věc. Ona jde zase zpátky, ne? Jo, to je docela chytré. Tak, a musím sledovat tady ty krvavý stopy, ona nešla dolů. Ty krvavý stopy docela rychle zmizely od ní. Popravdě. To jsem minule nedělal, vůbec jsem je nenásledoval, to byla veliká chyba. A tady ještě, ona šla zase zpátky nebo jak? No nevím. No má nějaký perk na to, jaký to rychleji mizí ty krvavý stopy? No budiš, tak. Do prdele! Vůbec to nezvládám. Tak, já ho vidím. Nebojte se, tak pojď ty selátko, vole, tak! Dobře. Dobře udělala ta hipsterka s tím kondomem na hlavě, vole, s tím čepcem. Ach jo, to je špatný, už jenom jeden generátor, dostávám bídu, ale nevím, co dělám špatně, popravdě. Asi úplně všechno, dobře. Ta je dole, to je právě krása té motorovky, jedna rána stačí, tak. My půjdeme spolu na chvíli se seznámit, my jdeme na team building. Seznámím tě tady s mým kamarádem. Tak, dobře, jí za chvilku zachrání, ale já musím jít na další generátory, já musím jít hlídat ty generátory, už zbývá jenom jeden, to je špatný. To je hodně špatný, já musím jít na generátory, tady jsou tři v okolí. Já neslyším pořádně, jestli tenhle ten dělá nějaký pazvuk nebo ne, to je v prdeli úplně. Už je zachráněná, dobrý, tady toho se nikdo nedotýká. Já jsem se pořádně nepodíval. Po tom huknutí zdali náhodou někdo nebyl v tom okolí. To je jako hodně dobrá indicie. Tak jo, tam u toho generátoru někdo musí být. Není to dobrý zatím, není to zatím vůbec dobrý popravdě. Nejsem velice spokojen s mým výkonem. Tak, oni se ještě nedotkli ani jednoho generátoru, což je poměrně dobrá zpráva. Což je poměrně dobrá zpráva, ale jak dlouho to vydrží, to nevím. Ten poklop jsem ještě neviděl. Oni můžou mít vlastně i klíč, kterým otevřou ten poklop, ale musí mít o jeden generátor opravený víc, než jich je, takže jsou tři, takže musí mít čtyři opravený. No, uvidíme. Já tady slyším pořád ten zvuk. Ne, to je asi, vítejte v obchodě. To mi je zdraví tady, no jasně, to zdraví svého zákazníka, to je v pořádku. A nebo tady je někde ten poklop, vole. Já nevím, já to ještě neznám tolik tu hru. Ne, tady je past, ať je slyším, dobrá. Jdu zkontrolovat zase ten třetí generátor, tam podle mě už musí být, jinak dělají úplný hovno. Tak, podíváme se tady na to. Nic? Co oni dělají pro boha? Někdo má bez tak klíč, ale když vezmou ten klíč, tak má jenom minutu na to, aby našli poklop a... Nevím, co dělají. Jestli už tam mají nějaký rituály. Mimochodem ty lepky, co jsem nevěděl, co jsou, tedy když máte nějaký hexperk, což jsem měl a... Oni... Nějakou lepku dají pryč, když vyhasne ten oheň u ní, tak... Přijdu o ten perk. Oni už utekli. Jasně, oni našli poklop. Oni to našli. Do prdele, vole! Oni našli, měli klíč, no. To je v prdeli úplně tohleto. Idioti hledali jenom to. Tato hra se nepovedla. Vidíme, jak půjde druhá. Tady mě docela rychle
tady mě rychle zřídili. Dobře, tak vím, že po generátorech nejdou, takže oni jdou jenom, oni už hledají poklop a já vždycky nevím, kde jsou. Hledání toho poklopu, to je vždycky peklo. Prý to poznáte podle nějakých zvuků. Divný. To nevím, jestli je ono. To nevím, jestli je ono, ale to se budu muset ještě naučit, ty poklopy, jaký zvuk to vydává. A, dobrý, už vím, jaký je to zvuk. Tenhle ten, OK, OK. Takže já to uzavřu. Já to uzavřu a ona tady musí spravit ten generátor, ne, ona vlastně už může použít ty exity. Už může použít ty exity, takže teď bacha. Jakmile vyprší ten čas nahoře, tak prohrála. Musí otevřít ty dvířka, no. Musí otevřít ty dvířka. To je nějaký nový endgame, pokud se nepletu, že to tady je docela čerstvě. Je čerstvá ta ryba, nebo není čerstvá? Tak, na který si troufá? Hraje vůbec? Ale dobrý, zase jsem se něčemu přiučil, už vím teda... Už vím, jaký zvuk je u toho poklopu, už se v tom trošku vyznám. Tak, poklopecky možná tak ukážu, poklopem už jít nemůžeš. Nebo nebo když zbývá, taky když už zbývá, když už může otevřít ty dveře. Tak já je můžu otevřít a tím okamžitě začne prchat ten čas. Tak je avk nebo co? Ve tady někde celou dobu jenom stojí, ne? Někde tady celou dobu jenom stojí a je avk a já ho nemůžu najít. Tak já bych řekl, že asi vyhráno. No, vyhráno to není, dva nám utekli přes ten poklopec. Tak já nevím, fakt. Pokud to otevře ještě, pokud to stihne, tak budu velice nasrán, ale... Jo! Ona to otevřela! Já se na to vyseru! Ty vole! To byla špatná hra! To byla tak kurevsky špatná hra! Kurva! To bylo takový zklamání teď! Vole! Tři mi utekly, close one, no to ty vole, jo! Vyjebali se mnou jak s čivavkou, vole, jak čivava, kdyby proti ním byla. No to je vřiti. Tady je právě Hexperk. No to jsem nasrán jako dost. To jsem hodně nasrán. Ach jo, no nedá se nic dělat, moji milí drazí, dáme si ještě jednu hru za kanibala, ale teď musí všichni popadat, jinak se neznám. Mamka mě taky nepozná jinak, nedá mi večeru. A co to je tady? Ale ne, bude hustší mlha. To bude jak na koncertě Rammsteinu za chvilku, ne? Ještě Lindemann se tam objeví, ty vole. No, musím je totálně zjebat. Jo? Brutálně ale. Fakt, že se nepostaví zítra na nohy. A kým myslím v reále, já je musím tak zničit, že to bude bolet i v reálném životě. Chápete, co vám tady říkám? Protože to bylo příšerné fiasko. Schválně mi můžete napsat, co jsem udělal špatně, co se mohlo udělat lépe, aby ta hra tak vypadala, aby vypadala taky lépe, jo? Abych samozřejmě skončil já vítězně. Pokaždé mě opravujte. Jinak se nezlepším. Vy jste moji trenéři, vole. To znamená, že mi máte i nosit kafe a dávat masáže. A potom až mi radit. Jo? To hrozně často bývá, že hra skončí ještě než začne, protože někdo se odhlásí během načítání. To se stává až moc často. Většinou to trvá tak 5 minut, než najdete hru za vraha a potom ještě se třeba dvakrát za sebou stane právě tohle. Takže než se dostanete reálně do hry, někdy to trvá i 15 minut a to mě štve. Dobrý!
Yamaoka Estate, tady bydlí rodina Yamaoku. Tak, to jsou bonsaje, tak jo, dobré prostředí pro nějaký to vražděníčko. Já mám právě teď Hexperk, takže tady je ten totem, který hoří. A když vyhasne kvůli nějakým debilkům, no tak ten perk nemám, no je to jednoduché, je to jednoduché. Tak, teď jdeme tam ale. Tam někdo má problémy se skill checkem. To je super, jak je tady hodně map. A všechno lepší než v pátku 13. Tak, kde následuje ta krev? Kam běželi, tady, tady. Pořád dokola. Že už bych... už asi startuju svou krásku, super. Jednou se mi povedlo, že jsem takhle dostal dva týpky na jednou. Takže, to je docela slušný začátek, tady se ještě motá. Jednak... jeden budoucí věšák se tady ještě motá, není tady. Ty vole, ta je blbá! Paní Jono Oko. Paní Jedno Oko, nebo jak se jmenujou ti, co tady bydlí, vyjdete se mnou, nemůžu je pověsit, nemůžu pověsit dvě. A počkat, tahle utekla, super. Aspoň se uvolnilo místo, děkujeme! Tak, ženské na hajzlu tohleto. Oni pořád ale budou poblíž. Oni pořád budou poblíž. Počká, tady uděláme menší neplechu. Super. Ale všichni jsou blízko. Všichni musí být blízko. Za chvilku ji osvobodí, ale... počkat, my musíme jít. My musíme jít na ty generátory. Tady, měli by tady radši... sepuku podniknout, než ji dostanu. Myslím si, že to by pro ně bylo přijatelnější. Tak jo. Dobrý den, ptáčku. Dobrý den, ty hipstere. Dobrý den. Vy vypadáte jako klasický streamer. Tak, paletu tady hoď. Jasně, to je dobře, to je dobře, to se mi líbí. Aspoň nebude využitelná v budoucnu, já ho nechám. A půjdu se radši podívat zpátky na tenhle ten generátor, protože tady už má na něj někdo spadenou určitě. Ne, pořád tady jsou jiskry. Tak jo. Jdeme dále, zatím ani jeden generátor, tam fakt myslím, že v té minulé hře velkou roli hrála ta šikovnost těch přeživších, protože oni ty generátory opravovali fakt skvěle. Hodně rychle to opravovali. Takže ten taky si odpočine na chvíli. Tak, pane věšák, neotravujte, prosím vás, vidíte? Přesně to je ono, to je barbecue and chili. Dále jak 40 metrů. A najednou vidíme její pozici. Úžasné, jednou už jsme ji jebli, takže už stačí jenom jedna klasická rána, nepotřebujeme motorovku. Tak, tebe už jsme tady jednou měli, ne? Vás už jsme tady jednou měli, paní. Nebude s váma píchání, tak vás zapíchneme zde. Oni jsou všichni nějak moc blízko, protože se mi nikdo nezjevil. Tady je! Dobrý den, tady pan Chocholoušek. Prý si vás máme odnést do ústavu. Tak, perfektní. Když mají plný životy, tak je nejlepší motorovka, když jsou blízko vás. Tak, dobrý. Musíme se teď podívat, potom zaháknutí, kde jsou. Tady máme. Ti jsou zranění oba dva a půjdou asi na ten generátor, takže už bude stačit jenom tady to kladívko. Super. Možná ho překvapíme tady, co říkáte? Dobrý den, pane! Pane! Tak s ním jsme vyjebali. Jak s malinkou čivavkou, no. Co na to říct, ale nemáme ho kde moc zaháknout, no to je docela dlouhá cesta. Neuvěřitelné, neuvěřitelné, kolikrát je budu muset ještě tady věšet. Nějaký Pavelček je proti nám a s ním jsem ještě neměl tu čest. Tak, musíme se zase podívat, oni jsou zase blízko, oni jsou zase hodně blízko, zjevil se mi jenom jeden tam v dáli. Co to bylo za zvuk? Co to znamenalo? To byly jenom japonské rolničky? Nebo to bylo něco závažnějšího? No, utekl, ale však já ho dostanu. Tak, tady nic, to jsem docela špatně. A! Viděl jsem tam toho Ivana. Ha!
Ivan. Tak a já startuju, to je Pavel Ček bez tak. Že to je Pavel Ček, vole, je to Pavel, Česká republika. Tak. Tak, teď zažiješ středověk, ale ty vlastně asi bydlíš v Česku, takže ty seš na středověk zvyklej. Takže asi v pořádku, Pavlíku. Jako nic proti. Nic proti, taky jsem vlastenec, ale tady. Tady jsme hold proti sobě. Tak, tam byl jeden v dáli, super. Když kempíte kolem těch háků, tak ztrácíte body. A někdo přišel, ty vole, oni se léčí. Tak, motorovku nažhavíme, perfektní. Tyjo, kolikrát já dostanu blood pointů za tenhle ten zápas, kolikrát už jsem je prosím vás dostal. Nemají čas na generátory aspoň, to je dobrý, nemají čas na generátory, barbecue and chili, nejlepší perk ve hře. Tak, kde jsou? Jsou docela blízko, zdá se. Já nechci tady kempit u něj. Pavlík už je skoro v KOčku, tenhle už je v KOčku, takže už zbývá jenom dva. Pavel nakonec utekl. Pavle, vole, ty už si to měl za pár. Ty už si měl natáhnout bačkorky. Pavle, vole, proč si je nenatáhnul? Koupím ti papuče, Pavle. Kde jsi? Ta už je zraněná, takže to bude stačit jenom jedna taková. A vy tady děláte co jako? Že tato je úplně mimo. Ale totálně. Tuhle tu už jsem dostal několikrát, tak kudy ona utíkala, tudy běžela. Tady ještě máme jednu, dobrý den. My už jsme se viděli párkrát, ne? Tak, někdy by bylo lepší je tady nechat ležet a pak dostat ještě tu druhou jo, vy jste si je doplazila k háku, vám se tam asi líbí, dobře, ta už je v říti, protože tam je po třetí. Dívejte se, jo, barbecue and chili, krásně vidíte, kde jsou. To bude Pavel asi pravděpodobně. Pavel tam už jde kulhavým krokem k tomu generátoru. Pavle? Pavlíku Mikeši? Tady nebyl, tak jde asi na ten druhý generátor. Pavlíku? Čecháčku, vole? Sandále tady pro tebe mám a ponožky si můžeš klidně dát do nich. Pavle, no na to Pavel slyšel. Na to Pavlík slyšel. Tak, Pavlíku. Ty půjdeš zase se mnou. No tak ale tohle to je rape. Jako tohle to je náhrada opravdu za tu první trapnou hru. Tohle to je dobrý. Tak, kde je rychlé barbecue and chili? Takže musí být blízko. Musí být v okolí 40 metrů. V okruhu 40 metrů. Už je poslední, takže poklopec. Já radši teď nebudu kontrolovat generátory. Teď je to spíš o tom najít poklop. Teď je to o tom najít poklop, já je můžu... Co to je za zvuky? Nejsou to zvuky poklopu zase? Ne, to jsou zvuky utrpení, ne tady. To je... Ty vole, je to poklop, tohleto řvaní nebo ne? Já si nejsem jistý, ne, to není poklop. To není poklop. To je můj basement. To je moje sklepení, tady je holka v mém sklepě, jdeme hledat poklop. Musíme to najít dřív než on. On je raněn, takže nebude chodit tak rychle. Teď musím naslouchat. Tady jsou nějaký divný zvuky. Ale nevím zase, jestli je to ono. No jdeme hledat, počkat, já tam někoho vidím. Dobrý, nemusíme nic hledat. To, co jsme potřebovali, jsme našli. Jo, to je ta úplně zmatená. Tak nic, vyhráli jsme všichni čtyři v KOčku, to byla dobrá hra, to byla velice povedená hra. Super, dobrá, to bylo, já vím, co bylo za problém v té první hře, ten Facebook, to, že mi psala Barča, byla nasraná, jo? To byl ten Facebook. To bylo ono. To mě znervózňovalo, teď jsem měl klid, už jsem to vypnul.
A podívejte se, jak to šlo krásně. Tak teď dostanu kolik? Tak 40 000 bodů? Dobrá hra? Ty vole, jo to byla! Samý Čecháčkové! 45 000, dámy a pánové, barbecue and chili. Ty vole, to je dobrý. Tak, rank progression plus 2. To je dobrý, to je dobrý. Za chvilku budu 17. Tak jo, jdeme si dát ještě nějaký upgrade tady v Bloodwebu. Tady je hodně tag upgradeů, ale vystačí nám bodíky, jo, z barbecue and chili to jde rychle, to expení. Budu mít 50 maximální level, ani nemrknete. Dobrý, dva levely. Slušný, slušný, ale to už je pořádný pavouk tohleto. Dámy a pánové, docela dobré video z Dead by Daylight, nebál bych se říci, můžete mi dávat další tipy a triky, ale už se lepším díky vám. A letím do LA zítra, ale jdu teď přetáčet ještě další epizody, budu hrát zase za kanibala, protože s ním mě to baví asi nejvíce momentálně. Budu rád za každý like a koment, nezapomeňte navštívit i popis videa, je tam obchod G2A, PC hry, velmi levně. Stránka Geekbank má trika a mikiny, nezapomeňte, nikdo z nás není tak trošku hovado a zase příště. Naschle.